Dnes jsme tady opět s bývalým vojákem České speciální jednotky. Vítám tě, Péťo. Děkuji. A dneska probereme opět několik témat. Prvním tématem, které budeme dneska řešit, je povinná vojenská služba, mobilizace a potom i takový ten důraz na výchovu a mužství. A všechny tyhle ty věci dáme tak nějak dohromady, zabalíme to a, a uděláme vám z toho nějaký, doufejme, zajímavý a přínosný podcast. Já musím z začátku říct, že já jsem nevoják, nikdy jsem nebyl na vojně, nemám za sebou žádnou vojenskou službu, mám za sebou zase nějaké určité jiné věci, ale každopádně v tomhle tématu nejsem žádný expert, takže jsem rád, že tady máme tebe, protože ty nám to zase vyvážíš, protože v těchto těch složkách si prožil jako významnou část svého života, určitě víc než polovinu. Takže jdeme na to. Hele, určitě znáš spoustu lidí, kteří prošli ještě základní vojenskou službu za toho minulého režimu. Oni sami tomu říkají za těch komárů nebo za těch komančů nebo tu komunistickou vojnu. Oni tomu prostě tak sami i říkají. Málo kdo tomu řekne nějaká svobodná vojna a smysluplné trávení volného času v 18 letech. Opravdu jako málo kdy najdeš někoho takového. Ale i tihleti chlapi mají po tom odstupu na to zcela jiný názor. Oni si sami uvědomují, že je to odpojilo od toho maminčina cecku, Odpojilo je to od takové té nezodpovědnosti za svůj vlastní život, a dost je to i naučilo, a hlavně po nějaké době vzpomínají jenom na to dobré. Jak je tvůj názor na povinnou vojenskou službu? budu zase mluvit z osobní zkušenosti. Nezažil jsem tu komunistickou vojnu, to vím samozřejmě od svých, od svojich starších členů rodiny, jaký to, bylo, jaký to bylo v té době. Já jsem v krátce relativně, jo, po revoluci v 89. jsem nastoupil na vojnu, takže jsem sice zažil už Uh, jo, už relativně ve svobodném Československu. Na druhou stranu, uh, ten systém tam byl v podstatě pořád stejný a ty důstojníci, ty vojáci v povolání, ty tam byly furt ty stejný, který tam sloužili, který tam sloužili za těch komunistů. A, takže na začátku řeknu obecnej můj osobní názor a, na to, že jsem rozhodně zastáncem profesionální armády a nejsem zastáncem povinné vojenské služby a armády nebo obrany státu postavený na, na základní vojenské službě. A právě z toho důvodu, že jak jsem to zažil, tak je to do jisté míry plejtování i časem a prostředkama těch ozbrojených sil. Protože naprostá většina lidí, který je přinucená jít do vojenské služby, tak tam nechce. Buď se tomu úplně vyhne, nebo se tomu vyhýbá, a když už je tam přinutím, tak to nenáviděj a snaží se to ojebat, jak, jak, jo, jak moc to jde. Uh, a, i kdyby tam, ale samozřejmě i mezi těma základňákama bylo uh, nějaká menšina, který to bavilo, nebo který k tomu měli nějaký vztah, nebo to dělali z toho důvodu, že třeba pak se chtěli stát vojákama z povolání. Uh, jo, ale takže i mezi těma snaživejma, když pak nezůstali v té armádě, tak si na ně vyplejtoval nějaký čas, nějaký prostředky a oni odešli e, do civilu A prostě za pět let už nevíš nic, jo. pomalu za dva roky nevíš nic. Jo. A je tě záleží, jak dlouhá, jak intenzivní ta základní vojenská služba je. Ale hlavní prostě to prostředí, aby ta armáda byla funkční. A nedej bože potom, že dojde k válce a pak se to musí nasadit do války. Mm -hmm. Tak prostě e, já potom jako voják z povolání, já jsem chtěl být voják od malá, takže já, už na té základní vojenské službě mě to bavilo ne, ale k těm negativním věcem se taky dostanu. E, takže prostě, já jsem se pak stal vojákem z a vím, že pak jsem byl v té v době, kdy ještě furt ty základňáci byli. Takže, jako potom voják z povolání nutit dělat mm -hmm. něco profesionálně, yeah. základňáky byl, bylo jo, ne, problém. A navíc byli tam takový, jo, že byla tam, říkám, ta snaživá menšina, jo, s kterými se dělalo fajn, ale pak tam byli takoví, kteří prostě jenom koukali na hodinky, když už to, jo, když ten opru skončí. Takže to tě potom nebaví a ten efekt není samozřejmě takový. V pohledu profesionálního vojáka vždycky radši budu dělat s profíkama, který už z principu je to baví, chtějí tam být, chtějí se naopak jako naučit něco víc a potom je tam úplně jiný, úplně jiný tým, než když prostě jo, odejde, odejde seržant, odejde, odejde, odejde důstojník a prostě ten, ta většina toho, jednotky prostě to má úplně v píči všechno. Když to, jež, jež to řeknu takhle. Takže, takže za měsíc asi tak. Uh, nicméně chápu, a to si pak můžeme povídat, příklady třeba jiných států, proč to někdo dělá a proč to někdo tak musí dělat, uh -huh. a jaký to má zase vedlejší pozitivní efekty a proč někdo argumentuje, protože by to bylo dobrý. Uh -huh. uh, jestli ještě můžu teda k té historii, uh, co tam třeba mě a pár mých kamarádů, který jsme v tom prostředím do té doby uh, neměli zkušenost, byla šikana. Ještě furt jako v 90. letech nebo v ranních 90. letech, my třeba co jsme chodili na nějakou střední školu, tak tam to vůbec nebylo, ale lidi, kteří chodili v té době na, na učňáky, tak tam už, tak, tak ty jako ty říkali, že to už bylo normální už jakoby na, na, tom, na těch učilištích, jo, hmm, potom po základce. Okay že tam, je, že tam prostě jela šikana a to jelo a to jelo a to ještě bylo, že jo, samozřejmě za komunistické armády a potom to v těch 90. letech přežívalo a to jsme na to koukali jako, jo, bylo to, bylo to debilní, bylo to až směšný a prostě jsme říkali, o, co to, kurník, jako, kamon mm -hmm. jako jo. jo. Takže to bylo, uh, on to byl do jistý míry i jak potom, i, jakoby, pro ty důstojníky té komunistický armády asi, aby se nemuseli tolik jako zabírat tím vlastním řádem uvnitř té jednotky a trávit s tím časy a nervy, tak to nechali na ty na ty, jo, mazáky, na ty jo. mazáky, jo, který to tam nějak šikanovali nějak do nějakýho, jo, do, do něčeho a všichni předstírali, že jo, všichni, vě všichni věděli, že to mají všichni v piči, oni ty vojáci z povolání tam chodili jako do práce, že jo, takže, Vždy, jo. takže prostě oni, tam nějaká bojeschopnost té armády, aby to bylo efektivní, jo, tam spíš jako, že se potom vyvinulo, že někoho bylo něco, nějaká část, tak tam něco, něco dělali jako mm -hmm. koníčkařinu, jako třeba skákání na paráku nebo něco takového, ale jinak, jinak jako nikdo neměl zájem, aby ta jednotka byla bojeschopná a nikdo ani ne nečekal, že půjde do války a, jo, neočekával, jako, že hej, musíme být fakt funkční a tohle musíme mít nacvičený, protože pak, pak, tam třeba, jo, pak tam třeba chcípnem. Takže to tam takové, takovýhle mindset vůbec nebyl. Jo. Tohle a... potvrzuje slova mojeho kámoše Vaška, který byl v 80. letech podplukovník a on právě říkal, že všechno to, co tady Tvrzuješ, tak to je přesně pravda. On si vždycky jenom vybral někoho, kdo měl nějaký zájem dělat nějakou určitou činnost a kdo ještě třeba ve svém, jako školském vzdělávacím procesu mm. se mm. naučil něco se z elektrooboru nebo tak, a kdo mohl být jako v té době ještě užitečný, tak vždycky si někoho takového vybral a něco tam ti lidi aspoň jako tvořili, protože jinak ve finále to bylo jako důstojníci chlastaj mm. a muž tvoje pod ohledem mm. jako těch mm. mazáků a nějakým takovým no. způsobem to funguje. Takhle mi to přesně popsal, to, co mm. si přesně řekl. No, no. Když bychom porovnávali právě třeba, já, já vím jenom, z těch 90. let, jo, ale Jasně. myslím si, že to, když, když bych šel třeba do těch 80., který jsem nezažil, ale který s těma lidma jsem dělala a sloužil. Takže a teď se bavím ale o té elitě, vůbec se nebavím o řadových útvarech. Ano. A o řadových útvarech to nemyslím ve protože když potřebuješ chránit zemi, tak potřebuješ obrovské množství pěchoty a, a mechanizované pěchoty a tanků a, ta, a takových věcí a dělostřelectvo. Jo? Sami to teďka vidíme v současné válce. No, e, takže e, tam to bylo ještě úplně, ještě úplně kde jinde. Ale když se budeme bavit o těch jako e, malých nějakých jo, speciálních nebo výsadkových jednotkách, který e, právě přitahovali nějaký jo, chlapi, který Právě třeba měli i nějaký byli sportovci, nebo měli nějaký, nějaký, nějakou jako motivaci tam to dělat z tohle důvodu. Tak si myslím, že v porovnání, uh, budu říkat s Američanama, že fyzičkou bychom se jim vyrovnali a. No, možná nějakýma, nějakýma technikama Technický přežití v přírodě a tím to končí. Střelecká strašně, strašně zaostalý a strašně špatný vůči západu. Vybavení, jo, co se týče ručních zbraní, jo, strašně špatný. Taktika mizerná, plánování mizerný. Jo, takže uh, jako by ten, ten jednotlivec, který jo, dělal nějaký boj zblízka a, jo, a sportoval, tak jako, když by jsme brali dis takovýhle disciplíny, tak, uh, jo, tak, bychom, tak bychom byli schopni s nima soutěžit, ale kdyby jsme jako operační jednotka jo. měla splnit úkol, mm -hmm. tak je to úplně někde jinde. Jasně, <laughs> na soutěži bychom se chytali, ale v tom reálu... Vysílačky, asi... spojení, tragédie, hrozný, hrozný. mm, -hmm. rozný, rozný, mm -hmm. stale, no, prostě, no, no. No. To je toho, socialistická co... plánovaná ekonomika. Ne. Ve všem, no. Rozklad, Ta prostě selhává ve všem, jako? když potom no. otevřeš ten trh a máš soutěžit no. s těma otevřeným s tím otevřeným trhem. Porovnej Trabanta a BMW, že jo? No. Nebo s tím, jaké auta se tu vyráběly no. v šedesátkách <laughs> a i ty matroši, a i když se do toho sedneš a fakt sedíš v takové té pravé Americe. No. A to jsme se trošku zdálili od no. toho, ale dobře, začal bych takovým tím k um, hmm. porovnáním vlastně, jestli dneska v současné situaci je pro tu uh, povinnou službu místo a hlavně mm. v jakých státech mm. to třeba funguje a z jakých důvodů jo, jo, jo. oni to jako dělají, protože ne všichni žijou jako v relativním míru, oni si asi uvědomují, že jsou na bodu zlomu a může jeden být takhle, druhý den takhle, mm. tak musí i jako občané k tomu vlastně jasne, tak přistupovat. Ne? Hele, jeden právě takový specifický příklad je Izrael, že jo? Mm -hmm. kde jestli se to nezměnilo, jo, takže to experti budou vědět líp než já, tak kluci tam chodí na tři roky na povinnou vojenskou službu a holky na dva roky ty holky hodně chodí spíš třeba jakoby k nějakým policejním jednotkám nebo něco takového a myslím si, že tam mají nějakou variantu, že když je těhotná nebo něco takového, tak může být nějakou náhradní vojenskou službu nebo něco takového. Myslím, že mm -hmm. u těch, těch, ženských to není úplně tak, úplně tak striktní, ale i tak to sami vidíte, se Jdete do Izraele podívat, kdo tam, jo, kdo tam hlídá na ulicích a, a tak. Takže tam, tam to mají, ale to je úplně jasný, podívejte se na čísla, jo, mm. prostě takhle malý národ, který je obklíčený stovkama, milionama nepřátelských muslimů, mm. který by rádi jo, udělali druhý holokaust, tak prostě tam musí prostě mm. neustále držet jo, co nejvyšší množství lidí ve zbraní protože prostě by jinak nepřežili. Jo. Izrael to potřebuje pro, pro základní přežití e, a takže jede trvalý prostě trvalý výcvik prostě svých svých Já jsem tam třeba byl, jsem s mám, s s mám jsem tam mluvil, byl výsadkářů na tři roky prostě základní vojenská služba. Bral to sportovec, motivovaný, takže prostě myslím si, že myslím si, že jim to v celku funguje. Jenom takový technický třeba příklad právě, že tadyhle v západní společnosti nám levičáci s, s nás snaží zotročit, takže nám zakazují zbraně a, co, co, a úplně, úplně se snaží buď úplně zakázat, že jo, jsou státy, mm -hmm. kde, to, kde, se jim to povedlo, že Austrálie, Nové Zéland, Kanada jo, a, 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 tak dále. Reguluji no se to, a v, Iz, v, Izraeli jsem se cítil nejvíc bezpečně, protože k, když tam třeba cestujete autobusama, tak když ne polovina, tak třetina těch lidí, co sedí v tom autobusu, jsou vojáci v uniformách, který jedou, oni tam i během té základní vojenské služby nejsou pořád v kasárnách, yes. takže oni jsou třeba mm -hmm. čtyři dny v práci, tři dny doma a takhle se rotujou. Takže pořád prostě jo, i normálníma civilními autobusy jezdí z místa na místo a mají, každý má u sebe pušku a má do ní ostrý náboje. Jo? Mm -hmm. Ty, co nehlídají nějaký konkrétní checkpoint, tak nemají zásobník ve zbrani, ale vidíte, že má vedle, jo, buď na pušce nebo na sobě, má zásobník s ostrou. Takže když tam dojde k teroristickému útoku, tak okamžitě máte prostě třetinu, polovinu lidí z autobusů uh, schopný reagovat. zastavit, zastavit mm -hmm. ten útok, jo. Mm -hmm. uh, takže a jsou to a když se jo, a jsou to lidi právě uh, věku 18, 19, 20. Takže. Mm -hmm. uh, tak a, nikdo s těma zbraněma nedělá kraviny, nikdo nemá náhodě, jaký, ne nestávají se s tím, nějaké se s tím v nějak, jo, nějaký prostě uh, nešťastní události. A takže funguje to, takže to jde, prostě, jo, když dám lidem výcvik, tak prostě, jo, tak jim, tak jim můžu svěřit zbraně, nehledě na to, že uh, máme naštěstí americkou ústavu, která nám tohle to garantuje ještě pořád, ale ale takže to zakazování zbraní je, je nesmysl a tam to třeba funguje, dávají důvěru svým nejmladším jo, holkám, klukům. A takže stojíte na zasávce autobusu a tam jsou kluci, holky, mají normálně pušku, mají do toho ostrý a je to úplně v pohodě a normálně, normálně to funguje. Uh, jo a nejen teda, že takhle jezdějí, ale potom, potom to mají doma, jo. Ten klučina, který prostě byl, měl, já nevím, víkend, víkend doma ze základní vojenské služby, mm -hmm. Tak mi ukazoval ve skříni doma, měl uniformu a pušku. Jo? A prostě pak si zase veme a jde zpátky jde zpátky tomu vlastně si... tvaru. Přesně, tak, přesně mě se, tak. Na tomhle mně se právě teďka formulovala, jak jsi mluvil další otázka. Protože jasně, když je někdo takhle obklíčen prostě relativně jako nepřátelským, nepřátelskými prostě lidmi, kteří smýšlí prostě úplně jinak, tak jasně, to je totálně vyžadované. Ale ta vojna přece jenom tě naučí i jako jiné věci, které třeba v době míru jsou taky extrémně ceněné. A třeba to, co jsi tady řekl s tou puškou, tak tohle by se v našich podmínkách dalo Brát jako nějaká určitá zodpovědnost za něco. Jo? Mm -hmm. když máš doma pušku, tak musíš být schopen ji někde uskladnit, ale ne tak, aby na ní nikdy ani ty nedušách, ale aby hlavně na někdo jiný nedušách, prostě a tak dále. Takže ono tě to vlastně učí některé věci. A právě třeba pro mě, jako kdyby povinná vojenská služba v našich podmínkách, jako nedává smysl s tím způsobem, jak je zavedená, dejme tomu tady, že tři roky musíš, jo, a hmm. budeš maskáčí maskáči chodit někde s puškou to prostě v našich podmínkách není úplně jako nutný, hmm. ale hmm. určitě to jako nějaké další věci, které jsou prostě cené, jo. A u tohle bych se trošku jako kdyby zastavil, protože já jsem, nejsem úplně velkým příznicem toho, když ti vláda něco nařízuje povinně, <laughs> že ti vezme nějakou část tvého života a dá ti dva, tři roky prostě někde a bude ti říkat, teď budeš tady na buzeráku šaškovat a pochodovat a tak, jo. Ale co si myslíš o dejme tomu v našich podmínkách? Jo? Pokud chtěl ještě něco k tomu izradit mm, do mm, určitě můžeš. Jo? Jasně, jasně. To, jenom to je taková jako otázka, do které bych to potom rád přelil do těch našich podmínek. Mm. Co si myslíš o takovém, jako všeobecném dejme tomu tříměsíčním výcviku, s tím, že se prostě rotují vždycky tři měsíce určité skupiny lidí dejme tomu po dokončení? Střední školy nebo vysoké školy, nebo jakékoliv školy, kterou ten člověk v životě udělal, tak předtím, než nastoupí do práce, tak bude mít. A nechci říkat jako povinně. Ale dal bych to takový jako mezistup mezi tím vzdělávacím procesem a civilním zaměstnáním, s tím, že si vyděláš nějaké peníze, dají ti 20 000 čistého prostě měsíčně, jako 18-letý, mm -hmm. jo, dobré prachy, na tě, jak se zavazují boty, jak se čistí zbraně, jak se to rozebere, jakým způsobem se nosí nosítka a tak dále. Mm -hmm. Naučitě tě prostě jako kdyby základní věci a trvalo by to jenom tři měsíce, s tím, že by ti nehrozil žádný postih, kdybys tam nešel. Ale když tam půjdeš, tak budeš mít třeba slevněný řidičák nebo slevněný zbroják nebo úplně v ceně. Hmm. A já chápu, že tohle všechno jsou extra peníze, které by musel vynaložit ten stát, ale je to přece investice do budoucnosti jako sama sebe. Děláš ty lidi zodpovědnější a lepší. Hele jo, souhlasím, tohle je další takový argument těch, kteří to lobujou. Hmm. Hodně se u, u ženských se často setkávám s tím letím že by ty kluci měli chodit na tu vojnu. Jo, mladý holky, nebo i maminky a tak dále. Jo, nebo třeba i na to vzpomíná, že to bylo vlastně lepší, když ty kluci chodili na tu vojnu. A že dneska prostě je ta mužská populace lenivá a zdegenerovaná a jo, a prostě a tak Pro dále. A, tak dále, jo, a zženštělá tě. a tak dále, jo. Což je, což to je krásný, jak nám to feministky vnucují, že, <laughs> aby jsme byli zženštělí, ale pak se jim to samotným nelíbí, že jo. No, vlastně. Je to myšlenka a musí se nad tím jakoby společnost zamyslet, jestli je tohle ta cesta, aby armáda vychovávala a vzdělávala. Jestli to, co nezvládli rodiče a škola, jestli teďka to má padnout na ty, na, jo, na ty seržanty v té armádě, aby to zachránili. Já si myslím, že by to mělo být, když se zase bavíme o, o vlastenectví a o přežití národa jako, jako nějaké jako, jako společnosti, takže by to mělo být už ve vzdělání daný. Ve školách by se mělo zakázat to, co tam učej to teď, to znamená nenávist k své vlastní kultuře a, a, jo, vlastně. a rase a národu a tak dále. Měli by se tam, měli by se už uh, povinně ve školách kor, v těch státech, nebo kde vlastně, ano, i tady, tady ta základní, to základní vzdělání je zadarmo, uh, tak kor, když to platí daňový poplatník, tak by ty Jasně. učitelé měli být zodpovědní tomu státu, co ty, co ty hmm. studenty učej, nebo co ty žáky učej. A rozhodně ne, jo, rasismus, nenávist vůči hmm. jiný barvě kůže, e, nenávist vůči vlastní historii, vůči <laughs> vlastním, e, vlastním výdobytkům naší společnosti a tak dále. Měli by učit vlastenectví a měli by právě e, posilovat to, aby chlapi byli ty ochránci, jo. Rodiny, země, svého národa. A tohle by, tam, jo, tohle by už měla dělat ta škola. Samozřejmě rodiče. Aby ta armáda se to snažila nějak zachránit ten demografický vývoj, špatný, degenerační, kdy jo, učíme chl chlapce, aby byli zjenštělí, nebo nejlépe, aby byli teplí, nebo ještě, aby byli transgender a nechali si uřezat přirození, a hlavně, aby byli neplodní. A i je tak krmíme a dáváme jim, dáváme jim někce, aby byly neplodní, aby se nám náhodou uh, ta nenáviděná bílá rasa nerozmožila. Tak to je samozřejmě už úplný extrém a, a se, sebevražedná se, činnost. Jestli, jo, aby to ta armáda zachránila, je to myšlenka a je to, je, to, je to možná cesta. Ale musíme se nad tím zamyslet, kolik to bude stát, a ten systém by měl být nějakým způsobem efektivní. Jasně. E, za mě osobně a, tři měsíce je strašně málo. Jasně, no. e, já, já nechci ty lidi zavřít v kasínu prostě na rok v kuse, ano, to je nesmysl. Ano, jo. Ty, ano. T, i, m, při jakýkoliv činnosti potřebuješ styk s rodinou, potřebuješ dekompresovat a tak dále. Jo. Takže e, spíš na úrovni, jako aby to bylo víceméně jako. Po nějakých pár týdnech nějakého výcviku nebo nějakého intenzivního výcviku, nebo vždycky máš potom, tom, že potřebuješ tam ty lidi mít třeba 14 dní v kuse, protože se jo. dělá nějaké cvičení. Ano. Ale jinak by to bylo spíš, jakoby v, volný, aby nebo... tam chodili do zaměstnání no. přesně, nebo aspoň aspoň volný víkendy. Uh -huh. A jak říkáš, mohly by tam být tyhle benefity, které by ty lidi namotivovali, že by uh -huh. právě si v rámci té vojny udělali řidičák třeba i na nákladě, naučili by se něco, nějaký další třeba mechanický řemeslo, udělali by si zbroják, kdo by chtěl potom buď střílet sportovně nebo to nosit, že jo, na osobní ochranu a tak dále. Ale a zase, ale aby to mělo nějaký efekt, Jasně. aspoň dočasný pro ty síly v případě napadení země, tak tam musí být výrazně díl. A kor, jako prostě není to jenom puška pistole, dneska máme tolik Samozřejmě. komplikovaných to zbraňových to vná... systémů, vná... na kterou potřebuju obsluhu a tu obsluhu nevycvičím za dva dny nebo, nebo za týden, že prostě jako by to muselo být trošku, uh, trošku složitější. Mm -hmm. uh, co si myslím je taková nějaká verze schůdnější, je právě zase, aby to nebylo, že mi tam prostě přijdou obézní, sportovně naprosto Lamanci. zanedbaný, nepoužitelný zdravotně prostě, ale i mentálně lidi, kteří prostě, jo, taky v tom do v tom civilu někde fetovali, chlastali a jsou, jsou nepoužitelný mentálně, fyzicky a já tam budu prostě několik měsíců vůbec jenom se snažit z nich udělat jako funkčního mm -hmm. uh, funkčního uh, člověka, který je schopen prostě třeba 8 hodin <laughs> něco dělat. <laughs> něco dělat no, vůbec. No, třeba, mentálně, něco, jo, ne. a nemít, nemít tak, jo, tak už jako, jo, mozek mozek v hajzlu a, a tělo v hajzlu, aby to vůbec aby to vůbec nést. Je, že bych spíš šel cestou nějakých buď jakoby záloh, nebo jak jsem říká, Čechách, aktivní zálohy, nebo něco takového, aby to zase byli motivovaní lidi, kteří to chtějí dělat. Mm -hmm. A kterým prostě, uh, jo, dám nějaký takovýhle Právě když to budou lidi, kteří to baví, tak a to můžou být třeba i lidi, kteří baví cyber security, jak se to říká. Jo, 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 Prostě jo, něco takového. Tak do válka není jenom, že no, no. prostě je spousta. Jo, Něko baví drony a tak dneska drony. Jak je to velká věc drony dneska v armádě. Jistý, jo. Takže to můžou být takovýhle, který to lidi třeba dělají, nebo je to i v civilu. No, a takhle si budou udržovat tu schopnost to potom poskytnout jo, takovouhle nějakou schopnost té armádě. Takže nejen ty zbrojáky a řidičáky a tak dále. Uh, ale prostě i takovýhle, takovýhle schopnosti, uh -huh. uh, aby to byly lidi, kteří tam prostě to chtějí dělat, uh -huh. jo, a je to pro ně nějakým způsobem výhoda, A nebo to není pro ně, že já teď, že teďka přijdou o dobře placenou civilní práci, jenom proto, ale budou to zvažovat a vyprdnou se na to, protože prostě nechtějí, uh -huh. jo, nechtějí si zkazit nějakou, nějaký, nějakou kariéru, nebo nějaký, jo, nebo nějaký prostě nějaký prostě životní cíl, v, který, v kterým postupují. Takovýhle právě lidi, kdyby byli uh, potom na, na ten výcvik uh, nejenom jednorázově, ale opakovaně braný, ano. tak u nich budou sice ne nějakou extra vysokou, ale budou nějakou použitelnou úroveň u nich udržovat dlouhodobě ano. a to mi potom pomůže, protože najednou se vyvine situace, najednou je ohrožení státu, najednou musím udělat mobilizaci, jo, takže prostě po takových lidech šáhnu. Ano. Když to bude někdo, kdo byl, kdo byl na tři měsíce na vojně před pěti lety, ano. tak jak kdyby tam nebyl jako upřímně. Ten si možná bude pamatovat, že. Že má být v zeleným a ne, a ne, a ne v červeném, nebo modrém, že do lesa, ale to je tak všechno, asi jo. Yes. Ale, uh, takže takže dálka, asi no. Jo, OK. No, dívej, mě právě. Já bych právě byl proto, protože za ty tři měsíce říkáš, že nenaučíš se skoro prd. Já bych, kdybychom to brali tak, že to je tři měsíce nebo šest měsíců, ono je vlastně jedno, na jak dlouho to by bylo. Je to jenom o to, Kolik by byl schopen ten systém protočit těch lidí, kteří se vlastně, v, dejme tomu, v těch 18 letech ocitnou v bodu, kdy končí školu, nejdou třeba na vysokou. Mm -hmm. Jo, ti, co by šli na vysokou, tak by šli až potom, nebo v rámci té vysoké by měli nějaký alespoň výcvik, jo, jako prostě, um, jako absíci, prostě, jo. Ale spíš mi jde, spíš jde o to, že ta vojna tě naučí věci, které potom ty se musíš velmi pracně učit, dejme tomu, v pozdější době musíš se učit, dejme tomu, jak fungovat v kolektivu, musíš být schopen projevit nějaké určité velitelské zkušenosti jako lídr. Tohle jsou věci, které se ti hodí i v podnikání. Jo. Takže za mě ten výcvik, ať už by byl dlouhý jakýkoliv, není jenom o tom, že bys tam uměl střílet nebo tak, protože většina lidí by se možná ani do toho boje nedostala, protože, jak říkáš, přiletí jeden dron a jako ani se na tu frontu nedostanou. Dneska to vidíme, že ta válka probíhá. Úplně jinak, a ti lidi jsou schopni napadnout ty mobilizační střediska dřív, než ta mobilizace tam úspěšně mm -hmm, mm -hmm. proběhne, než tam na Fasio Kanady. Jo. Takže vlastně za mě to, co tady říká, že i ty ženské nebo ty maminky, jak si stěžou, že ti kluci jsou mamánci, mm -hmm. tak to spíš souvisí s takovými praktickými životními zkušenostmi. Mm -hmm. A dám ti příklad z, mojí, z, mojí, z přímo můj osobní příklad. Když si vzpomenu na to, jak jsem trávil čas mezi 18. a 19, 19, 19. rokem života, tak úplně v pohodě z dnešního odstupu ti řeknu, že kdyby si tam práskl někde 3 nebo 6 měsíců nějakého výciku, mm. tak by mi to jenom pomohlo, mm. i když bych mm. byl proti tomu. Jasně. jasně. Jo, nechtěl bych mm. tam jít nebo tak. Ale když jsem potom měl za sebou už, dejme tomu, 5 let života naprosto samostatného v Americe a mm. byl jsem s maminou v San Francisku, a já jsem mi řekl, tak zkůzí do obchodu, zkusí koupit jabko. A Já půjdu s tebou, a nebudu nic říkat. Mm -hmm. Všechno, co ti prodavačka řekne, říkej na to OK. Mm -hmm. Ona se jí zeptala, našli jste všechno? OK. Jaký máte den? OK. No jenom, že potom se jí zeptala, jestli chce papírovou nebo plastovou tašku. A mama řekla OK. Tak ona se tak na ní zrovna podívala, mamina se podívala na mě, a jsem jí řekl, že paper is fine. Mm -hmm. A ona potom se podívala na mě venku a řekla mi, že že už nemusí mít na vojnu, protože tady by si ona nedokázala ani koupit jablko. Hmm, Ale a hmm. tady se vracím k tomu, že ta vojna, nebo vlastně jakýkoliv takový um, systém, kde musíš přemýšlet, kde se musíš pod tlakem učit nějaké nové věci, hmm. je prostě z dlouhodobého hlediska pro tebe přínosný. A nemusí se to jmenovat vojna nebo něco povinného. Může to být jenom nějaký braný kurz nebo něco takového. Hmm. A je to vždycky lepší než nic. Samozřejmě, jak říkáš ty, jako profík, ty víš, že za tři měsíce. Uh, bys nechtěl mít vedle sebe někoho, kdo s tebou půjde do boje a ty víš, že on má tři měsíce či nějaký jenom základní výcvik mm. a jinak nic. Jo? Takže samozřejmě tohle je jo, ale uh, pro, jak jsi říkal, pro budoucí rozvoj toho státu, si myslím, že i tyhle ty tři měsíce, neříkám v té vojenské, v vojenském tématice, ale v té civilní. Už jenom jak se lidi k sobě chovají, jak dokážou hmm, fungovat hmm. v kolektivu a jak vlastně se dokáží třeba z těch věcí hned neposrat. Hmm, protože hmm. už si prošli něčím takovým, jako že jim někdo říká, teď uděláš deset kliků, ty udělá, že on ti řekne na dalších deset a ty nevíš, kdy to skončí, hmm, protože hmm, on ti pořád dává náklad. Tak to je i to, co se ti hodí jako v reálném životě. Jo, víš, jo, jo. že prostě já chápu ty holky, ale u nich to je taky, jo. Vem si, že holky si dost často jako stěžují, že kluci jsou sračky, ale ty holky ti neumí ani zašít ponožku, nebo prostě <laughs> je, uvaří jídlo, nebo udělat takový základ. A to uh -huh, není tím, uh -huh. že ty bys chtěl, aby ona byla otrok, ale jsou tady určité role, které když se nedodržou, uh -huh. tak ta společnost se rozpadne. Protože ta společnost drží jenom na základě těch rolí, uh -huh. jo? že sice uh -huh. můžeme se tady bavit o tom, že. Chlapy mají být měcí a a ženy mají být jako ve všech vrstách společnosti, ale prostě horníci jsou horníci z nějakého důvodu. Nebo <laughs> jistě, v ocelárnách chlapi pracují z nějakého důvodu. Může se stát, že tam bude jedna ženská, mm -hmm. ale prostě budeš muset snížit ty normy. O tom jsme se už tady bavili mm -hmm. i, i předtím v rámci armády, jo, třeba u těch spešláků, no. když tam se narve jedna holka, jak to rozbije ten kolektiv prostě, anebo se musí snížit ty normy. Jo. Mm -hmm. Takže taky nejseš takovou jako pro povinnost od u nějakého určitého bodu, že musíš jako na vojnu, musíš se naučit tohle a musíš tam být dva roky, protože já za no. sebe tohle nenávidím. Mm, mm, víš, protože vím, mm. že by to bylo k ničemu, já, že ti no, lidi by mi no. ukradli dva roky no, života. Si tak. A já bych se svojí vlastní iniciativou naučil víc za ty dva roky, než mm. to, co oni mm. se ti mm. snaží mm. jako narvat do kebule. Ten člověk, který tam nebude chtít jít, tam odvede nejhorší práci, jakou, jakou si dokážeš představit. Jo, bude ti bude, budeš ho spíš jenom jako policajt honit, jo, mm. a bude, a bude mm. ti bude utíkat mm. a bude se vymlouvat a bude simulovat a tak, a tak dále a tak dále. Takže akorát vyhozený prachy, mm. vyhozený, vyhozený úsilí a jeho to stejně nezlepší. Jo. Mm. Uh, na druhou stranu zase, jak říkám, chápu to, že uh, by bylo fajn, kdyby to byl jeden z vzdělávacích Procesů ano. mladé generace. Ano. Jo. Myslím si, že kor právě po střední škole, kdy do té doby ty děti mají všechno zadarmo, od rodičů, ve spo od společnosti, jo, včetně vzdělání a tak dále, nemuseli nic, tak se na té, když to bude funkční, ten výcvik a ta armáda, tak se naučí třeba zodpovědnost za svý činy. Třeba jenom taková blbost, jako, jo. Ano. <laughs> že prostě do té doby, jo, když se něco postralo, tak to rodiče to uhladili nebo zaplatili a tak dále a tak dále. Takže tohle by taky jako byla určitě přínos, A teďka třeba jsme se tady předtím bavili o té výživě a, a o zdravotním, o fyzičce lidí. Teď si představ, jaký normy bysme jako nastavili. Nevím. Jako, kdyby to bylo povinné pro ne, každýho, nevím, nevím, tak by si tak jako, aby si půl roku v podstatě jel uh, tábory, kde by si jel jenom sport a výživu, možná, jo. Nevím, tak asi půl roku by možná ty lidi někam posunulo aby Možná. ti neumřeli <laughs> při nějakým reálným vojenským tom, tak výcviku tak, no. potom. Jo, takže ale jako zase super by to třeba bylo pro společnost, kdyby, no tohle kdyby už tam byli ano. lidi typu, který opravdu tomu rozumějí a dávali by, dávali by jo, opravdu odborní rady, co se týče výživy, co se týče sportování a tak bylo? dále, tak by to bylo taky super. No ale zase taky jako, když to bude dělat, když to se k tomu někdo upíše dobrovolně a víme, jaký odříkání to je, když to opravdu jo, má fungovat, tak. Ako, jak to by to fungovalo, když někoho, jo, že někoho budeš nutit, nutit do toho, no, že? Jo. no, nefungovalo by to, kdyby z no. někoho nutil, jo. Fantoci a karbanátky, Hlavně jo. Vlastně I hlavní problém je to, že kdo by to učil, jo? Kdo by, ne, kdo by to vychovával ne, ty lidi, jo? My jsme fakt tak daleko. Ne. Právě proto jsem s tebou chtěl i točit ten díl o tréninku nebo ne. o tom jídle a tak. Protože ty, jak si v tom najetej a máš ten svůj vlastní svět, tak to bereš jako samozřejmost, protože ty to sám vykonáváš. jo. Ale když se podíváš na ne, lidi ne, ne. kolem nás, jo, nebo já vím, co třeba nám chodí na jitu, že prostě ne. přijde člověk. Včera jsem se zrovna bavil s jedním kámošem, který za nějaký rok dropnul nějakých 70 poundů nebo kolik, jo? tak si představil, jak byl tlustý a ještě stále je tlustý, ale už něco umí, už umí udělat kotrmelce, už má nějaký i pásek modrej, takže už jako není úplný zelenáč, ale sám jako uzná, že prostě byl na tom tragicky. Hmm, on jako třicetiletý hmm. muž byl, jako on ti sám řekne, že on je ostuda toho, co to znamenalo být muž, protože hmm. on si nebyl schopen ani zavazat boty bez toho, aby jasne, se nezapotil. Jasne. Takže když si jako představíš, že ty by si potom všechny tyhle ty lidi, zase pod nějakou pohruškou něčeho povinně, hmm. někde nadspal, tak to nejde. Ty je přece už tomu musíš systematicky vést od začátku. Hmm. Ty nemůžeš prostě vychovávat obezní lidi. V 18 letech prostě člověk nemůže být obezní. To, jako, jak je to vůbec možné, že se tohle stane? Jak to může vůbec ta typu. Půjš. No, jako cokoliv prostě to. A nemyslím jako obezní, že máš trošku něco no, ne, každý musí dát let. No, ale kurva, když máš 20 kilo už na váhu. Uh -huh. 30 kg uh -huh. na váhu a nevadí ti to. Uh -huh. A jdeš ještě víš, tak jako v čem si použitelný. jo? Jeden můj kámoš, co dělá pro jednu federální agenturu, tak on říkal, že když jedou třeba za jednou za rok někde na výcvik, tak polovina jeho kolegů nebo ne polovina, ale dost velká část jeho kolegů potřebují dvoje pouta, aby jim dali ruce za záda, aby je jako mohli spoutat, jasný, protože jsou tak tlustí. Jasný. Jako k čemu jsou? No? Ne, že kulturisti, že ne, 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 ne. Tak ve ty finále to je obrovský. to stejný. Ty si jako jenom obezní, ty se vytrénuješ hmm. úplně mimo a uděláš za sebe ten opak, jo, že hmm. se svalama obalíš tak, že nejsi schopen ani použít. Ve finále, co se týče použitelnosti, je to to stejný. Akorát tvoje srdce je trošku víc trénovanější. Hmm. Ale jinak je to to stejný. Ty nedokážeš běhat, skákat, nic neumíš, prostě umíš jenom zvedat. Hmm. Jo, je to jeden určitý směr. Ale tady to vidí, že ta populace je nepřipravená už ze začátku, že ono to nemá ani kdo ty lidi učit. Tělocvik mhm. je naprosto tristní v dnešní době. Mhm. Jo, tam pomalu, když potom dítě něco chceš, tak abys čekal žalobu. A Potom to nemůžeš zlomit tím, že ty tam naskočíš v 18 a budeš no, po nich jako jenom tím, že hmm, po nich řeveš, hmm. To budou nenávidět. Hmm. Ale ještě právě jedna věc, to, co jsi tady říkal, to je velká pravda, že do těch 18 lety děti mají jako víceméně všechno free, rodiče řeší tohle. A to je proto, protože do té doby je to takové jako dětské vzdělání, které tě připravuje jenom ti dává ty informace nějakého typu, o čem ten svět je. Ale potom ta vojna by byl pro mě takový ten přelom, že by to byly ty dospělácké informace. Hmm. Takový ten. Jo, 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 jo. Teď si muž hmm, a ty hmm. musíš být schopen dělat tyhle ty věci yes. pro určité krizové situace. Hmm, hmm. že nebudeš nikdy potřebovat gud, good, good, cash prostě no. cashby. Hmm. Ale znáš to, jako lepší být jako valečníkem hmm. a sekat trávu, hmm. než hmm. když jsi zahradník a potom tě pošlou do zákupu. Yes. To, yes. je, to je právě to stejné, hmm. že ti chlapi by se měli přirozeně ze své vlastní přirozenosti vytrénovat, hmm ale abys si dokázali vybrat, kdy budu Monstrum a kdy ne, hmm, ale abys hmm. uměl, jako, už jenom to, že během těch tří měsíců, že bys naučil jenom lidi, jak se postarat o nějakou ránu, jo, jo, jo nebo jak někoho, kdo se musí jako zachránit. zachrání, hmm, to jsou všechno jo, strašně jo. důležité věci, Myslím. to jsou věci, co ani já neumím, hmm. protože jsem se s tím nikdy nesetkal, ale určitě je to něco, co bys řekl, že jakou to má hodnotu, dejme tomu v penězích, když to potřebuješ v ten moment, hmm, no nevyčíslitelnou jo, přece, jo, jo, jo. Jo, ale zase prostě bys musel změnit ten systém od začátku, nemůžeš jenom říct, teď hmm. už bude povinná vojna, hmm. jako, víš? Já když budu argumentovat pro to, jako aby se to rozhodně rozšířilo do širší části populace, takhle to budu definovat, nějaký vojenský výcvik, tak jakoby určitou logiku i z nějaký vojenské strategie to má, protože když jde k napadení státu, tak samozřejmě primárně uh, budou bojovat ty profesionální jednotky, jo, ale ty, prostě dřív nebo později budou potřeba doplňování, protože budou mít ztráty. Uh ale i kdyby, i kdyby to nebyl ten primární, tak, tak to, hlavní, jak takovýhle lidi můžou využít, protože máš hromadu, jakoby, dejme tomu, týlového zabezpečení. Ano, ano. Jo. To znamená, ty bojové jednotky vepředu potřebují prostě do víc náboje, do víc palivo, žrádlo, jo, potřebuješ mít checkpointy, hlídat, hlídat silnice, jo, a někdy, jo, i ne přímo na frontě, ale, ano. jo, ale ve vnitrozemí a tak dále. O, právě, že, že dneska, jak všichni cestují po světě, že jo, tak nikdy nevíš, kolik máš ve vlastní zemi teďka jo, nepřátelských agentů, kteří tam, začnou, tam začnou dělat sabotáže uvnitř. Takže na tohle to všechno potom musíš, že jo, státní úřady anebo veřejné instituce musíš hlídat, jo, a nemůžou nemůžu to, když to mm -hmm. najednou byl, za mírového stavu, že jo, máš nějaký počet policajtů a teďka najednou tam budeš mít nějaký, nějaký sabotážní týmy na vlastním území, tak zase jo, můžeš použít lidi, který nutně nemají takovou výcviku, ani třeba a takovou jo, fyzičku, ale jsou schopni, když to přirovnáme třeba na, na obyčejného policajta ze zákona použít zbraň, ano. tak něco takového dělat a zajišťovat ano. to, aby ty nejlíp uh, trénovaní vojáci byli, byli na té frontě ano. a nemusel jsem je uh, používat na uh, úkoly mimo, mimo přímé střed. Ano. A potom, když se samozřejmě začne fronta hroutit, tak potom to, jak to vidíme i teďka tamhle na Ukrajině, tak se to kolikrát zalepuje právě i nějakýma těmihle záložními jednotkami, protože to je že to prostě jinak nej já o to zalepit. Yes, jo, ale takže jako. E, jo, já myslím, že právě třeba i tahle ta hrozná válka, teda, e, která, teďka, e, která teďka probíhá, samozřejmě jenom negativa, ale když bych vzal nějaký úvozovkách pozitivum, tak je to v tom, že se e, z lidi lidi mírem probouzejí do reality světa. Ano. Že prostě. Ano. Svět není, svět není krá... Matka příroda, svět není něco milého. Matka příroda vás o sobě zabije. Ne, to, jo. Neustále si to snaží zabít. Vy, viry, bakterie, zvířátka, počasí během minut a hodin tě, tě jako, jako člověka bolestivým způsobem zabije. A musíme s matkou přírodou bojovat o to, aby jsme přežili. No a když do toho přidáš nějaký, nějaký humanoidy, který se z nějakého důvodu začnou vraždit, tak jako Jo, jo, není všude míra krása a aby ten mír byl, tak musíme být připravený na válku. To, co jste tady popsal, Tome, potrhnout, vytesat do kamene a na každý barák v Česku nadstupní dveře přidělat, aby každý jde do toho domu, si uvědomil, co je základní princip toho domu. Že ta střecha tam je proto, aby si byl schopen přežít i na strahy počasí a všeho možného. Uh -huh, uh -huh. Že všechno, co lidi tvoří, tak tvoří proto, aby mohli přežít a pokud se podíváš na věci, co se tvoří dneska, mm. tak se tyhle všechny věci se tvoří jenom proto, protože všechny věci, které jsou zodpovědné za přežití, už jsou vytvořené, tak teď máš čas vyřešit kundoviny jo, prostě jo, vyloženě. Jo, jo. Jo. Ale přesně, co jste říkal, ano, příroda se tě snaží neustále zabít, mm. sluníčko se tě snaží neustále jo. zabít a je jenom na tvojí osobní zodpovědnosti a schopnosti rozhodovat a kalkulovat, tak to je na tomto celém stojí, jestli ty jsi schopen vlastně přežít nebo ne. Mm -hmm. jo, pokud mm -hmm. jsi jako takové NPC, co nad něčím nepřemýšlí, mm -hmm. no, tak asi to nikde daleko nedotáhneš. Ale právě, že tyhle ty osobní zkušenosti a to, že si postaven před složité situace musíš je řešit, tak se tě vyvíjí jako osobnost, vyvíjí to tvůj charakter, tím pádem potom víš, na koho se třeba můžeš spolehnout, na koho ne, kdo je naprosto jako nepoužitelný v krizových situacích, může to být skvělý člověk na způsob, jak se vydělávají peníze, ale když se zavře obchod, tak ten člověk je naprosto nepoužitelný, protože nedokáže ani roztáhnout rybářský prut, mm -hmm. jo, a Právě ono se to dá všechno takhle jako rozvinout do spoustu směrů, že vlastně už to není jenom o té vojně. Hmm. Že ta vojna je jenom určitý dodatek ve výchově té společnosti, která vychovává přítomné lidi, kteří hmm. chápou hmm. nějaké základní fungování světa. Já se vždycky rozplývám úplně, jak vidím takové ty lidi, kteří... Jsou tak pohlcení těma, dejme tomu, 30 lety tohohle našeho blahombytu, v kterém žijou, mm -hmm. že vůbec si nedokážou představit, že tohle jako může skončit a přijde naprosta anarchie a a destrukce a děje se to furt den na denně všude, mm -hmm. kde mm -hmm. prostě začne opět vyhrávat jako silnější, tak mm -hmm. jak to je vždycky. Mm -hmm. A potom se, jako, se bude jenom první den plakat, a druhý den už se šmrtvej, takže už se plakat nebude. Mm -hmm, jo. A už budou fakt, jako, asi přežívat jenom lidi, kteří v té krizové situaci byli. No. Mm -hmm. Chtěl bych se trošku vrátit ještě do historie, právě když jsme zmínili jako, tu mobilizaci už několikrát. Československo má unikátní příklad právě z tohoto oboru a ukázalo a ne jednou to, že to jde. Jo? Ať mm -hmm. už se bavíme o částečné mobilizaci v květnu mm -hmm. 38, anebo o v září 38. To nadšení těch chlapů v té době a ta připravenost těch chlapů v té době je něco, co nám opravdu může závidět celý svět. Mm -hmm. Může si pustit vyprávění lidí, kteří to zažili a ti ti řeknou, že oni tam chtěli, oni čekali, Jasný. oni čekali na Jasný. to, až prezident vydá rozkaz, aby mohli jít. Jasný. Oni, jakmile to vyšlo v novinách, okamžitě letěli. Mm. Během velmi krátké doby nastoupila drtivá většina Čechů, Slováků, Kukvarů. To, že Němci a Maďaři nenastoupili, to jako nikoho nepřekvapuje. Mm. Ale Moje pointa je taková, když se před, po, podíváš, co vlastně všechno ty kluky do té doby, do toho věku jejich 18 let připravoval, uh -huh. ať už to byly organizace jako Sokol nebo Scout, uh -huh, do uh -huh. kterých, když člověk nepatřil, tak už to bylo jako divné, že jo, prostě to byly velké hnutí, které združovali mládež, uh -huh. dávali jim nějaké, Základní hodnoty svobody. Uh -huh. Bral bych to takové to, že to bylo fakt odraz toho, co, byla i, co byly i spojené státy v té době. Jo? Uh -huh. Dejme tomu v těch uh -huh. 20. letech nebo na začátku toho, že ty role byly předem dané. Ty jako uh -huh. kluk musíš dělat tohle, ty jako holčička děláš tohle. A dohromady umíme tohle a tím uh -huh. pádem žijeme a existujeme. <laughs> Přece v té době, my jako Češi jsme to uměli. Měli jsme infrastrukturu na to udělanou když byla potřeba zvýšená obrana republiky, tak se veškeré prostředky dali na výstavbu opevnění, kde se zaměstnali hmm. čeští lidi, české firmy, zvedlo, zvedla se ekonomika, hmm. díky tomu se lidi dokázali dostat lépe z ekonomické krize, protože najednou byla práce. My přece řekni, že a republika v dnešní době není schopná strhnout všechny dotace různým politickým neziskovkám, které jsou úplně k ničemu. Dotace na školy, které vychovávají naprosto nepotřebné lidi, ty prostě pro tyhle ty no, neziskovky. Víš, že, že argument, že na to nemáme peníze, lidi mm. máme takové daně. Na každý mm. rohlík, na každý litr benzínu no, a každou žvíkačku, no. všechno, co si koupíš, daně z nemovitosti, ze všeho pořád platíš daně a nikde to nevidíš. My mm. řekni, že pokud by jako, tam nepřišli lidi, kteří by řekli: "OK." My prostě, když pojedeme tímhle směrem, tak jako stáru už ani nebudeme existovat. Hmm. Tak hmm. jako pojďme udělat nějaké investice do toho. Na tom se zaměstnají české firmy, české ruce, hmm. český lidi. My řekni, že tohle samotné už by nebylo v prospěch té země. Rozhodně. Hele, já jsem třeba rozhodně zastáncem toho, že jsme měli bojovat, jo, v 38. nebo 9. jo, takový ty kalkulace, no jo, jak, rych, osmým, jak, jak, mm. jak, jak rychle. 8, 8, 9. Jak to už rychle, vědu už tam, no, už, by už to bylo úplně. Ale uh, prostě takový ty kalkulace, jak rychle, jako, a za jakých těch by nás by nás prostě němce mm. to to není, mm. to, o, tom to vůbec ano. není. Ano. o tom to vůbec není. O tom to vůbec není. Bojovat se mělo rozhodně ano a armáda tam od toho byla, jak říkáš, nejen ta profesionální armáda byla připravená, ale i ty ano, dobrovolníci ano. by byli ochotní to udělat a byla On to zrada od politického vedení, který prostě, který prostě řekli, že ne. Mhm. A to, mě, to někomu beru z úst teďka, uh, jo, není to moje vlastní myšlenka, ne, nespomenu si na autora, uh, jde o to, že když potom by byly ztráty uh, primárně na těch vojácích, tak by to šlo průběžně tou společností. To znamená, nejvíc by umírali vojíni, to znamená dělníci a, a obyčejní zemědělci a tak dále. A potom ty, nějaký ty důstojníci, těch už je zase méně v té armádě, tak bych jich zase umřelo poměrně, kolik těch v těch společnosti je. Jenže když se zdáš bez boje a přijedou, přijedou náckové anebo třeba, jak to dělali v Jižním Větnamu komunisti, tak ti vyvraždějí inteligenci a vůdčí osobnosti toho národa. Ne. Kněze, doktory, učitelé. A zbyde ti jenom ta ne, ne, ne. relativně jednodušejíc kontrolovatelná eh, část, bylet, ne? část obyvatel. Ne který kolikrát někdy mají, jo, takhle v naší zdegenerované společnosti kolikrát už jo, dělníci a obyčejní zemědělci mají víc selského a zdravého rozumu než dneska marxistickými školama zdegenerovaná, zdegenerovaná takzvaná elita. Jo. Ono to jde dneska, dneska už to na společností, že že ty psychologické operace, co na nás jedou, prostě kolik lidí, to, kolik lidí tomu v pořád věří. Ale, ale, co chci říct, takže potom ten, jak jsme se o tom bavili minule, jo, co nevyvraždili, to, co mělo vztah ke státu, vztah k vlasti, vztah ke svobodě, tak to vyvraždili náckové a co nevraždili náckové, vyvraždili komunisti. Takže tam nebude potom nebude. Z, zůstali převážně, a zbytek útek za svobodou, takže tam převážně zůstali lidi, kteří byli ochotní se sklonit a prostě žít v totalitě. Hmm. Takže uh, už jenom z tohohle hlediska by ten uh, odpor a ten boj měl zásadní efekt pro Morálku národa jako takovýho. Jo. A pro nějakou, a tím se potýkáme celou dobu, že to jsi určitě slyšel taky a teď ta naše armáda stejně nikdy nebojuje, tak už bychom jí dávali prachy a ty, jo, a, ty, a ty gumy a tak dále. Tím jsem se jako, jo, v posledních Jasně, desítkách jo. letech jako potýkali s tímhle názorem, protože lidi si buď pamatovali tu nefunkční bolševickou armádu, jo, a pak vždycky připomněli, no v 68. nám byli k hovnu, jo, a, mm -hmm. a, v 48. nám byli k hovnu, v 38. nám byli k hovnu, tak proč by vlastně ty vojáky jako měli vlastně mm -hmm. k ním mít nějaký stáh, nebo nějakým způsobem mm -hmm. jako, jo, jako, jako, národ prostě jo, jim platit vyplaty. Takže, takže to švejkovství je zlohnou. Mm, jasně, <laughs> no. Víš, já to prostě, se na to snažím vždycky na tyhle ty události dívat očima té doby, jo. V té době ti kluci chtěli tu zem bránit mm. a myslím mm. si, že tahle ta touha dokáže i přebít určitou, jako dejme tomu buď technologickou, nebo dejme tomu početní převahu už jenom v tím, no. že ty no. opravdu tam seš a víš, mm. že o to kulmetu tu prostě nepůjdeš. Mm. Dokud tě, dokud tě nedostanou. Jasně, Protože ty víš, že tvůj táta byl legionář, víš, že řekl prostě v 16-18 letech dědovi, že že prostě jdu bojovat nebo jim neřek nic. Uh -huh. A ty nemůžeš, jako kdyby svoji vlastní rodinu zahambit tím, že bys byl zbabělec, uh -huh. nebo že bys řekl, že tu republiku bránit nemůžeš. Jo. Takže v té době tam je více proměných, které do toho přesně, musíme dát. Hlavně přesně. německá armáda v roce 1938 byla jiná než tak. ta, která byla stála řevo, před branami Stalingradu. Určitě. Jo, a určitě. Určitě by to nedopadlo, jako že jsme zvítězili a poradili Německo a dojeli vítězně do Berlína, ale každý člověk, kdo někdy stál na linii opevnění, musí uznat, že na tu dobu i na dnešní dobu je to neuvěřitelný technologický zázrak, který postavili naše ruce a naše hlavy. Naprosto primitivními prostředky, všechno ručně, je jedno, jestli rubali skálu nebo betonovali za 14 dní objekt, který. Dneska by byl problém udělat, kdyby tam jezdili domíchávači jeden za druhým a oni to tam míchali ručně. To jako... A ještě za takovou neuvěřitelně krátkou dobu v řádech týdnů a určité úseky v řádech měsíců, tak i když nebyla spousta těch objektů vůbec ani dobudována nebo dozbrojená, tak si myslím, že ti chlapi, kteří tam byli nasazeni na té linii, by... To určitě nedali zadarmo. Určitě. Jako určitě by to nedali jo, zadarmo. Jo. A asi by jich tam i zemřelo víc, ale jak říkáš, ten dopad na tu inteligenci, na to množství generálů, kteří byli popraveni, hmm. na to množství lidí, kteří byli ochotní bojovat na nesklonice, spoustu lékařů, kteří poskytovali tomu odboji zázemí, protože ty nemůžeš fungovat, když jsi nemocný. Jo? A kdo tě ošetří hmm. a neudá, tě to je. Jo, tohle jsou všechno věci, které Čechoslováci jako dokázali. Hmm. Můžeme na ně být fakt hrdí a odsouvat to někde, tohleto téma, že, že dvoje vojáci jsou nějaké gumy. Ti vojáci hmm. jsou jedni z nejdůležitějších, to je, to, to je jedna z nejdůležitějších součástí té společnosti. To, hmm. že většinu dobu, doby ta složka státu jakože spí hmm. a, myslí, hmm. a ty si myslíš, že oni nic nedělají, hmm. no to je dobře. Nechceš, <laughs> aby si žil ve společnosti, jo. kde ty vojáky jo. musíš mít kolem sebe. Jo. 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 Ale zároveň musí je mít, aby dokázali zajišťovat chod toho státu, když je to třeba. A to jo. můžou být fakt odpovodní po cokoliv. Ti chlapi prostě naopak musí být co nejtvrdší, co nejlépe cvičení, co hmm. nejlepší vybavení. A když ho nepoužívaj, no fajn, super. Hmm. Jo, to znamená, jo. že je klid prostě. Vzory táhnou, jo. Takže když uh, národ vidí, že politický vedení se na to vysere, jo. Uh, Vojenský vedení se na to vysere. A ty vojáci, i když sami prostě nechtějí, tak jsou prostě dostanou rozkaz a nesmí střílet a nebo ano. jsou stažený. Ano. Tak co si potom logicky, no logicky, smutně řekne většina národa. No tak když ty, kteří jsou za to cvičený a placený, aby nás bránili, se na to vysrali. Tak já se na to taky vyseru ano. A budu hajlovat s náckama a potom budu, jo, potom budu jo, práskat komunistům. Šátkem, no. jo. Prostě uh, dobrý vzory táhnou. Mm -hmm. A prostě jo ano, výsledek ano. není když jde o boj za svobodu výsledek není důle, jako výsledek není důležitý mm -hmm. ale důležitý je se na to nevysrat. Ano. pro budoucí generace důležitý se na to nevysrat. Mm -hmm. Podívej se na Poláky mimochodem jo když když, když tom. oni jsou hrdí no jo. oni jsou prostě hrdí tím že oni jsou Poláci že se prostě nevzdávají a taky muselo být jasný jako že to asi nebude jasně, že taky asi nedejou do Berlína na těch koních jo jasně jo jasně, no. jasně no. Ale o to vůbec nejde to je přesně, to je přesně, to je to Oni kladli extrémně hrdinský odpor no. a i když vlastně sověti z druhé strany začali masakrovat, tak už to bylo jasný, no. ale jako oni fakt se oni se nevzdávali. No. A důkazem je i to, jaké povstání byli schopni udělat, ať jo. už dejme tomu jenom ve Varšavském getu nebo potom Varšavské povstání. To jsou prostě to jsou lidi, které, když si to potom čteš, a co vlastně příslušníci to odle etnika dokázali, když jim bylo třeba 16, 17 mm -hmm. let, že fakt jako se nenechali srát na hlavu, tak jo. fakt jako velký respekt, jo. A právě čím víc těchto lidí máme nebo známe, tak tím lepší je to i pro toho samotného ducha toho národa, když jim je blbě, jo? protože ty blaniští rytíři nejsou někde v té hoře, to jsme my prostě. Jo, že to Češi se umí postavit, když je fakt jako špatně, tak se musí postavit, ale ne, když je systematicky degeneruješ do bodu, kdy už to není možné. Ale jedna taková taky Tohle je ta nehezká česká specifika rozháranost vnitřní. Jasne. To tam za té první republiky bylo taky hrozně moc. Vále. A třeba jak říkáš tady o těch, těch opevněních, já vím, že tam byly jakoby dva názorové proudy proti protichůdný. Jedni, neřeknu ti ty jména těch generálů, jedni chtěli právě co něco jako mašinotovou linii, a druhý říkali: To už je dneska zastaralý, my potřebujeme mobilní jednotky, Kali. s kterými budu rychle manipulovat z jedné části jo, fronty na druhou, takže chtěli motorizovat a, a tak dále. Takže mezi tím se tak jako hádali, na, jo, na jedno se dávalo peníze, na druhý ne, a tak dále. No ale nejhorší prostě bylo potom. To socanský vedení politický nahoře. Roz, no, no politické rozhodnutí. No. Jako ono, třeba v České krajině oba dva důvody za mě mají, mají určitě opodstatnění, protože ty můžeš určitě opevnit. Celé krkonoše a můžeš opevnit prostě Beskydy, jeseníky a jo, opavsko vyburovat tam těžké opevnění na místech, kde je to potřeba, nebo na místech, kde je třeba tak, rovina. Kde se to, no, no, no. Jo, a, Takže ale potřebuješ nějaký ale Ale potřebuješ jednotky, taky, přesně jako manévrovat s těma jednotkama, no. kdekoliv. Takže určitě oba dva podle v rámci terénu to určitě mám opodstatnění. Já jsem no. viděl, teď jsem byl konečně i v Bratislavě jsem se byl podívat na opevnění na, na a byl jsem extrémně spokojen s tím, jakým způsobem to tam nadšenci opravuje. No. Mm -hmm. dokonce tam máš a i vlastně vstupní jako kdyby vstupní záterasy do jako kdyby do republiky víš jak jo, měl jo, prostě jo, jasný, betonové jasný, jasný. patky přes tu závora mm -hmm. vedle toho máš i vybudované vlastně ukázky jak rozsocháčů, tak potom těch kolejnic co jsou vlastně v tom v tom zabetonované mm -hmm. když se potom dívá, že vlastně tenhle ten ta ostraha byla kolem celé republiky a hmm, ještě hmm. to bylo prošpikované lehkým, středním, těžkým opěvně, nebo pevnostma. ty vole, já bych fakt nechtěl stát v tom palem nemějíří hmm, a myslet hmm. si, že to projdu jako s <laughs> za... a hlavně jo. i když si vevnitř ta technologická jako sofistikovanost těch objektů, hmm. že ani... Že vlastně nejdou přímým zásahem ohrozit střílny, mm -hmm, že se mm -hmm. vždycky střílí prostě tak, že jeden bunker kryje druhý. Že neexistovaly bomby, se které bys dokázal schodit mm -hmm. na strop, aby ho propálil dovnitř, mm -hmm, jo? protože je to tak kvalitní beton, jo, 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 který jo, jo. se ani po stoletech letech nerozpadne a míchají to mm -hmm. v ruce jako rukama monolit. Mm -hmm, je... mm -hmm. Nebo že tam máš v těch dělostřelovských tvrzí, že tam máš záchody prostě ze splachovací, že tam jezdí mm -hmm. v, jako železniční doprava, mm -hmm, že můžeš mm -hmm. mět posouvat vozíky s věcma, mm -hmm. že můžeš střílet, i když je jenom zakouřený celý ten prostor a ty nic nevidíš, tak podle nákresové mapy a jo, podle jo, jako jo, jo, jo. toho, co ti říkají telefonem, že můžeš střílet, mm -hmm. i když nic nevidíš. Jasně, jasně. Kámo, tohle mm -hmm. jsou takové věci, které v té době to prostě nikdo neměl. Hmm, hmm. Takže ti lidi nejsou hloupí. Oni hmm. akorát potřebují být nějakým způsobem vedení a musí být vedení tím správným směrem, protože potom dokážou se postarat nejenom o sebe, ale i hmm. ty druhé. Jo. Hmm. Ale když dneska jako každý druhý je nezodpovědný, prostě, že někomu něco svěříš na to úplně vysere ani nepřijde. Hmm. Prostě nevidí v tom ten vyšší princip, tak jak hmm. to potom chceš dotáhnout. Jo? Já si právě třeba myslím že náš národ potřebuje. Nějakou, nějakou společnou věc, nějaký projekt. A, a ono to není tím, že náš společný projekt je teďka nějaký prezidentský kandidát. To je prostě TV show, to je jak vyvolení, to je prostě ta stejná, to je ta stejná sračka, to je to stejné. Ale víš, jenom, už jenom tou polohou, kde my se nacházíme, jo? my prostě máme mít, veškeré prostředky mají do toho, aby jsme byli co nejlepší transitní zem jaká můžeme být. A máme čaržovat všechny ty, kteří tam a chtějí projet, protože musí, protože jsme v tom prostředku. Jo, tohle jsou ty společné projekty, které mají dát ten národ dohromady za nějakou společnou věc, která, která třeba ani nebude sloužit k jejím osobnímu blahu, ale až třeba k blahu jejím dět, dětí, hmm. nebo víš, něčemu takovému, ale prostě nic takového tam není, furt se tam jenom lidí hádají o kundovinách, no. Hele, to jsme ještě, trošku odbočili od toho, ale Ještě jenom malinká hledování. ta, což je taky spíš už jenom z historie a je to jenom taková, takový střípek, jako... K tomu tomu Izraeli, jak jsme se bavili, jo? to je mm -hmm. jako už. Já vím, že je to extrémní, extrémní země, uh, myslím, ek, ek, extrémní příklad obrany státu, jo? takže uh, samozřejmě nelze všechno aplikovat všude na světě stejně, ale třeba si z něčeho vzít nějaký příklad. A jak jsem říkal o tom, že prostě auto, v každém autobuse prostě je velká část vojáků s, s normálně se zbraněma a otevřeně nosenýma jo, s, jo, ostrou municí a nikdo to neřeší jako, nějaké, jako něco strašného tak třeba ještě, ještě větší extrémy, byl jsem třeba na severu Izraele, bavíme se o 90. letech, jo? on se to hodně, hodně to pokročilo. Jo? Mm -hmm. uh, celková situace a od té doby tam byly, války v Libanonu a tak dále. Nicméně, na severu Izraele jdeš do shopping mallů, prostě normálně, jak když jdeš někde, u nás se to jmenuje no, jasný, Arkády, no, no, nebo něco, jako, ně, ně, něco takového. Takže tam máš normálně jo, jo klimat, je to klimatizovaný, máš tam obchůdky, máš tam nějaký food court, takovýhle věci. A jde tam prostě základka tak jako první třída, možná maximálně, nebo možná ještě nějaký nebo nějaká školka možná jo, prostě děti malinký, který už jsou schopni jít po svých, ale prostě jako úplně jako malinký děcka. A kdo myslí, že doprovází? Holky, kterým jsem si myslel, že jim je tak jako 16-17, ono, ono jim asi bylo těch 18-20, nebo 18-19, byli v C. měli normálně sukinky v C a měli normálně pušky a to takže ještě asi, protože to byla nějaká opravdu jen jako vostrahatý vo, vo 3 třídy tak měli, prosím tě, bavíme se o 90. letech, měli karabiny M1, e, v takový ty, co Jsme známe by... z druhé světové války, no, jo, co s měli... Skopnou pažbou a Oni no, měli dřevěnou dřev, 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 pevnou, jo. jo. Já to znám, ale skválně jsem se s nimi dal do řeči a kouká, jo, koukal, jsem jim na to. Takže prostě, jo, měli to, měli to přes sebe, další náboje do toho, nebo zásobníčky do toho a tak no protože byli relativně kousek od hranic s Libanonem, kde nejenže Hezbala v té době střílel malutky, to jsou ruský protitankový nemoc přesné rakety, takže to tam prostě takhle jakoby šoupali, šoupali do Izraele, ale taky se snažili infiltrovat a třeba uníst nebo zabít nebo tak, jo. Hmm. Takže prostě Fakt jako si představ <laughs> třeba v Čechách nějakou 18 letou holčinu, kterou dáš prostě, který dáš pušku z druhé války a ona prostě takhle hlídá školku když jdou někam prostě na školní vejlet, no. A teď si představ, jaká rozdílná výchova je mm. pro tyhle dvě slečny. Ja, až do ja, bodu, ja. kdy mají tu pušku. Mm -hmm. Protože ty, jak jsme se bavili, ty nemůžeš dát někomu, kdo se nikdy ani neviděl. Tak tu máš pušku, tady máš 30 dětí, tady se o ně, A kdyby se něco no. stalo, tak někoho mm -hmm. zastřelil. myslím mm -hmm. si, jaká vlastně příprava od malička. Mm -hmm. Vlastně ona začíná už v školce. Ty vidíš, že vlastně ty šestileté nebo sedmileté děti, oni vidí tu karabinu na té na ta učitelce jako normální věc, věc. Jako normální věc no. protože lidi, to vyžaduje je, jejich společnost. Jo, ona je ta dobrá, ta nás chrání, tak je, to jsem rád, že má pušku, že jo. <laughs> Chápeš to? No. To je co? No. A to, to je právě to, že nikde na světě ti lidi nežijou stejně. Ty vždycky se musíš zabývat těma okolnostma, které prostě ohrožují tvoji samotnou existenci, ale na základě nějakých základních znalostí a dovedností Funguje nejenom ta bezpečnost, ale ten starý celek. Mm -hmm. Já vám si jenom, když se třeba zamyslíš, teď, teď úplně taková blbost, úplně největších, blbost, největších blbostí. Všichni pánové, kteří teďka poslouchají tenhle potaz, zkuste si spočítat, kolik dokážete uvázat uzlu. Jestli dokážete uvázat něco jiného, než jenom uzel, který různě jak překřížíte a nějakým způsobem drží, ale kolik lidí umí třeba udělat dračí smyčku, aby dokázali slaňovat? Mm -hmm. Kolik lidí umí udělat, nevím, zkracovačku, aby si dokázali zkrátit délku lana? Kolik lidí umí udělat třeba lodní úzel, mm -hmm. aby dokázal mm -hmm. přivázat lodní Kolik lidí umí udělat, nevím, ambulanční smyčku, aby to netlačilo na, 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 na ránu nebo na jo, něco jo. takové. Mm -hmm. Tohle jsou naprosto základní věci. Mm -hmm. Jo, že umíš jenom něco uvázat. Taková blbost. Mm -hmm. To je něco, co se ve škole neučí. Nepamatuju si, že by někdo vyšel ze školy a říkal, Může jo naučím mě tam uvázat <laughs> jako šest základních uzlů, třeba. Jasne, jasne. A to ani nemluvím o nějakých komplikovaných, to jsou jenom mm -hmm. úplně základní, které víceméně i potřebuješ k životu, když potřebuješ něco jako za něco uvázat, abys mohl se za to držet, tak si jako uvážeš loďák a na sebe dračku, ja, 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 prostě, ja, ja. Jo? jako mm -hmm. základ, který umí maximálně u nás třeba mm -hmm. kteří kterým na tom závisí život, mm -hmm. ale to jsou i třeba ty základy, které by měl tenhle ten doplňující školní výcvik, který můžeme brát jako povinná vojna nebo cokoliv, mm -hmm. Takže by je to naučilo. Hmm. Jo? Nebo, jak jsi říkal, dostaneš řidičák, jo, i kdybyste chtěl na osobák, tak by ti na něj obydali slevu. Ten jo? Stojí, jo. Já ani nevím, kolik stojí Česku řidičák, ale hmm. určitě to není levná záležitost v hmm. dnešní no, době. Jasný, jo? No, A kdybys chtěl nějaký pokročilý třeba nevím, na autobus nebo na nákladě, nebo něco, mm -hmm. fajn, tak prostě jo, jo. ten stát ti to umožní, protože proč? Jako musí se tomu státu přece to vrátit. Ty jsi potom kvalifikovaný. Mm -hmm. Ty nejsi jenom jako někdo, dochodí chodí s rukama. Jo, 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 jo tak já prostě takové ty věci, jako, že umíš zavazat úzle, že umíš jako někoho základně ošetřit, hmm. že umíš vyrazit někomu prostě sousto, které mu zaskočí, nebo se to aspoň umíš pokusit. Jo? Pravě, si třeba vem, i jenom když se bavíme o obraně státu, a nebo třeba i o zapojení ženské části populace, to nejen, že ty potřebují aspoň třeba řidiče, který si bude pamatovat, jak před pár lety teda řídil konkrétní vojenský nákladák a doveze mi teda, jo, nějakou, nějakou, nějaký logistický konvoj někam k mým bojujícím jednotkám. Ale kolik budu mít najednou, jak budu mít přetížený zdravotní systém a evakuaci zraněných, když tam budu mít nějaký i třeba naše že jo, vnitřní uprchlíky a budu tam mít lidi, prostě budu pro ně potřebovat, no. aby nezmrzli, postavit no. někde jo, nějaký dočasný ubikace a budu tam jim muset dát první pomoc a tak dále. Na no. tohle prostě potřebuji hromadu, hromadu personálu který mi prostě bude dělat i věci typu vysloveně jenom v organizační. Jo. Když se ti, když ti jo, prostě rozstřelej panelák, tak prostě, když to ty lidi stihli utíct, tak jako kam jedám, co s tím budu dělat, jak je tam odvezu, jo, kdo, se oni, kdo jim dá první pomoc, kdo jim dá jídlo, jo, kdo jim dá ubytování a tak dále. Takže takovýhle, uh, tak, i takovýhle činnosti ten, na ten stát potom bude potřebovat hromadu lidí. Jo. Pravda. To, co jsi tady popsal, vrací se mi fotky fakt z toho 38., když vidíš, jak ti Čechoslováci se musí vystěhovat z toho pohraničního pevnění, opevnění, hmm. hmm. z toho pohraniční oblasti a ty vidíš fakt jako, ti, co jsou šťastnější, tak alespoň jedou na povoze, ti méně šťastní, co mají, aspoň ten povoz jdou vedle něho a ten zbytek nese věci a jdou prostě hmm. někam a neví kam. A všem doporučuju seriál Vlak dětství a naděje, kdy paní Helena Ružičková společně se Stanislavem Zindulkou a jejich dcerou jedou jako posledním vlakem uplatili průvodčí ho, aby je dal do posledního vlaku, mm. který bude vyjíždět směrem jako do vnitrozemí. Mm. A tam je taková scéna, kdy oni jako jedou a oni za nimi vytrhávají koleje, jako pražce. Oh, Takže ty mm. si vám ty jedeš, když máš nějaké známé v tom vnitrozemí, tak mm. to si vyhrál. Ale mm. přesně jak říkáš, drtivá většina prostě lidí nikoho tam mm. neměla. Mm. A teď si vem, že ty přijdeš někde, kde nikoho nemáš, nic na tebe nečeká, nikdo nic neumí. Mm. A jak jako tam chce žít, jo? Mm. Jsem teďka nedávno zrovna posílal kámošovi fotku, kdy sedí paní v Berlíně, úplně rozbombardovaný Berlín, nasračky, mm -hmm. prostě tam není nic, všechno mm -hmm. rozpadle. A ona tam sedí před těma ruinama na asi třech kufrech. co má. Mm -hmm. A tak si dělá do té kamery. A jsem mu napsal jenom, že jako co chceš tyhle situaci dělat? Mm -hmm. Jako kde začít? Ty prostě. no, no. tam nic není. To je prostě... Mm -hmm. To jsou ruiny, kilometry a kilometry. Kam se podíváš, jsou jenom ruiny, nevybuchla munice, rozbitá, rozbitá technika, lidské utrpení. Jo, to je přesně ono, že vlastně taková nějaká, taková nějaká prostě soběstačnost a fyzické schopnosti těch lidí jsou v těchto těch situacích nedocenitelné. Víš, že ty prostě jako kluk nebo žena musíš umět nějaké základní věci. Jo. Já tím, že jsem na té vojně nebo nikde nebyl, jsem se musel ty věci naučit jako sám. Musel jsem se sám naučit, jak se vaří, jak se pere, mm -hmm. jak, jsou, jak prostě se o sebe postarat, mm -hmm. aby si byl schopen fungovat, mimo to, že se o tebe někdo bude starat. Jo. Mm -hmm. Včetně toho, že si musíš vymyslet svoji vlastní práci, musíš vědět, že v tom je nějaká, jako nějaký přínos i pro tu společnost možná. Hmm. Prostě hmm. musíš být schopen dělat určité hmm. věci, Prostě pokud chceš být plnohodnotným jako součástí té společnosti. A všechno to, co jsme se tady bavili, i dejme tomu o tom chlastu hmm. a těchto věcech, to jde proti tomu. Hmm. Hmm. Ty když máš tvůj názor alkoholiků a chlubíš se s tím, že kolik vypijou Češi <laughs> <Jo>. ročně piva, <laughs> Jase, a všichni to jako sdílí, hmm. že to je nějaký flex, hmm. že to je jako hmm. něco, za co bychom byli, měli být hrdí, hmm. Teď to je národ alkoholiků, teď to je prostě či, čisté zoufalství to, že i průměrně jako, když do toho zapříčíme, že malé miminka, mm. takže malé miminko vypije jako teoreticky, statisticky několik mm. piv ročně, teď to je přece strašná tragédie. teď to není nic, za co bychom měli být hrdí. Mm. Já mám tady fotky, které do tohohle dílu prostříhám, z roku 1912, které mi poslala paní ze Sokolského sletu. Mm -hmm. Kámo, tam jsou desítky tisíc mladých mužů, jak potom půjdeš, tak ti to ukážu. Mm -hmm. To jsou fotografie, které jsou velké jak A4, jsou mm -hmm. v krásné kvalitě. Mm -hmm. Ti chlapi tam jsou nastoupení na stadionu, prostě jich tam fakt hodně. Mm -hmm. Vepředu na tom stadionu jsou různé hrazdy bradla, je, je. různé věci, na kterých se jako cvičí, je, je. a ty se podíváš, a tam jsou desítky tisíc mladých chlapů, je, je. kteří ne, že by byli kulturisti, ale jsou prostě atleti, je, je, je. jsou vysekaní, tam vidíš, že ti kluci prostě nejsou obézní, neexistovali obézní lidi, tam na tom stadionu stojí je. fakt, ty bys dneska vzal tenhle ten vzorek populace, ten a dal na ten stadion, je, je. Já <laughs> bych to asi fotka. ani nechtěl vidět, tu fotku Víš, jako, hmm. i, já právě i celkově mám rád lidi, kteří propagují ten, ten fitness života tak, i když vím, že prostě to přehání v hodně ohledech, že jenom furt cvičí a nedělá nic jiného, hmm. tak aspoň se starají o, o něco, aspoň, jo, jo. aspoň se rozvíjíš nějak, aspoň hmm. chodíš do toho fitka, i když hmm. to není všestranost, tak aspoň hmm. do toho fitko, jo. Asi, jo. Ale když potom... Vidíš, jaké čísla jsou schopni udělat lidi, kteří na své zdraví úplně serou. tak ty si říkáš, že to je špatně. Mm -hmm. Prostě tohle mm -hmm. nemá přitávat pozornost vůbec. Jo, jo. To je prostě degenerace, úpadek, to je, to je, to je všechno špatně. Mm -hmm. jo. Takže jde vidět, že názor na, na vojnu máme hodně podobný, ačkoliv já jsem na ní nebyl. Ale musím ti říct, že kdyby teďka s tím, co vím, bych tady seděl a říkal bych, že no, tak teďka zhodnotím, jaké to bylo na nějakém výcviku, který byl tří nebo čtyři nebo pěti měsíční, když mi bylo 18 let, a za každý mm. měsíc ještě zaplatili prostě nějaké prachy, že jsi mm. tam byl, mm. tak bych na to nemohl nadávat. Jasně. Pokud by to určili lidi, kteří by tam fakt šli s tím, že naučíme tě základní věci, mm. víkend máš volný, mm. s tím, že výcvik je 8 hodin denně jako práce prostě. Jo. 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 Že by to bylo zaměstnání pro mladé no. lidi předtím, než půjdeš do života. Mm. I možná, víš co, je to takové to vrať tomu státu něco, aspoň svou nějakou jako povědomostí o nějakou připravenosti hmm, nebo hmm. s tím, že se ten stát na tebe může spolehnout, když bude třeba. Hmm. Víš, takže... Dalo by se to využít k tomu, aby třeba <laughs> při uh, přednáškách v, v rámci tohohle výcviku se ty lidi třeba něco dozvěděli o svých vlastních historii, ústavě a díky čemu vlastně tam jako občan nějakého státu vůbec sedějí a nějaký stát mají. A nějakou zemi a nějaký hlavní město a nějaké mm. nějaký hranice. Mm. A díky čemu to tam mají a na jakých principech to bylo postavené. Mm. Protože to je dneska v cíleně, už jim říkají jenom samý lži a mm. propagandu. To je to pravdě, no. Tím se dostáváme do našeho druhého tématu, což bude, což bude téma americké ústavy, její provázaností na Bibli a všechny tyhle ty další věci, takže pokud Vás tohle téma zajímá, můžete si nás naladit i příště na vašem rádiovém přijímači, naladit si všechny knoflíky a my vám tam určitě skočíme. Díky moc za tuto část a zase někdy příště. Pokud vás tento díl zaujal, tak tady jsou další díly. A tady jsou další klipy. Mějte se.